magickým hmatem ukončuji soutěž. Je to tak, rychlost, dneska to byla rychlovka. Takže odpověď se dozvíte záhy a poslouchejte. Aktualita. Severská dvojka je čtyřčlenná kapela, pocházející z města, kde se tu vypouští smrady. A to v Ústí nad Labem, jasně. Mohli jste je slyšet na kompilaci Rick Derby před rokem na jedničce. Trošku se bavilo o tom, že mohli kluci propadnout takovým tím výběrovým sejtem a možná tam nemuseli být, ale rok se sešel s rokem a je to tak, že na Lyric Derby dvojce mají kluci dvě pecky, a to 4 až 5 písmen a rapový podloubí. A je to tak, že situace se úplně obrátila, kluci tam jsou, takže tam bejt mají a my si s těma budeme povídat, protože máme tady a kluci vydávají demo CD. So, let's go! Takže já už tady přivítávám kluky. Čau kluci, Jirko, prosím tě, představ. Takže čau, takže já zdravím Pátý Element a pozdravím celou kapušku, tohle je DJ Mihaj, za mnou stojí Romy, tohle je DJ Bebe, máme dva DJ. Čau. A já jsem Jirka, ale píšu se třeba Gino, nikam byli jsme na Lyric Derby dvojice takhle napsaný, takže asi o tom představení, no. Jasně, dobrý, díky moc, to mě vás teda ještě jednou vítáme a první otázečka, taková kratička, proč vlastně Severská dvojka, když jste 4? No, tak to už nejseš první, kdo se na to ptá. My jsme začínali jako spolu s Romanem tady, neměli jsme ještě dva DJ, tady Mihaj a Bebeho. A prostě potom nějak měsíc sešel s měsícem dalším a prostě Mihaj se k nám jako dostal do kapušky, po něm Bebe a pak jsme byli 4, no a od začátku jsme byli jenom my dva jako rapeři. A jste všichni z Ústí? Všichni jsme z Ústí, no. Michale, já tě poprosím, abys doběhnul tam pro to CDčko, aby jsme mohli ukázat. Tak, budeme se bavit o CDčko, vydáváte demáč a tak se pojďme o tom bavit, kde jsme to nahrávali, my teda vy, co jste to používali a tak dále, jako klasika. Že klasika, nahrávali jsme to doma, je to demo. Takže je to kompík? Je to na kompíku, máme takový mixáček pěkný, který jsem já koupil kdysi dávno a je dobrý. A hraje to celkem solidně, pak někdo si to poslechne, tak možná ani by neřekl, jako, že jsme to doma dělali, jsme to zvládli. No a tradice Roma je Sunforge, Acid 3.0, Cubase, víc jsme tam používali. No a mikrofony obyčejný, jako, ale zní to dobře, si myslím. Takže kvalita je dobrá práce. Kolik tam je věcí? Je tam 16 tracků, z toho je jedno intro. Na demo to je docela dost? No, tak jsme se snažili, viď? Nějaký věci jsme tam vůbec nedávali, nějak věcí jsme měli daleko víc, ale dali jsme tam 16 věcí, z toho jedno intro, jedno je auto, klasika, jsou tam dva škyty. Škyty. A je tam jedna taková věc pro pobavení možná, vám se to líbí, to je taková trošku do reggae věc, jmenuje se to Raga dokonce. Předpokládám, že ty věci, které jsou na liriku, jsou tady taky. Jsou tam, akorát, že tady jsme si, my jsme měli takový problém, že de facto natočili pecku, která se jmenovala Tak je to. A protože jestli jste slyšeli tu pecku normálně, jak hraje, tak tam furt říkáme Je to tak, takže ta pecka se jmenovala dřív Je to tak, ale s Patrikem jsme se nějak domluvili, že jsme to tam přejmenovali na Rapový podhoubí a jako tady jsme si nechali starý název ještě, no, ale jasně. Má dva názvy ta pecka, no, ale jsou tam bubě. Já mám dojem, že demo se vždycky vydává pro to, aby se třeba ukázalo nějakému labelu nebo prostě nějakému člověku, který je schopný tě dát dál. Takže vy jste tam máte tam 16 věcí, znamená to, že tím se to vydalo, to končí a že až bude další album, tak bude jiný, budou nový věci, nebo budete chtít to třeba ve studiu znova narapovat a dělat prostě regulér na labelu nějaký. My hlavně to je naše první demo, my na to, že fungujeme 2 roky, tak je to docela blbý, že máme první desku nebo první demo. No a potom počítáme s tím, že postupem času třeba příští rok, že bychom natočili desku, no. Jako jestli EPčko nebo single. Spíš ten single asi, no. Jasně. Jako k tomu demu bychom se už nechtěli vracet, byla taková uzavřená kapitola. Jasně. Pro nás. A tak třeba otázka na texty, kdo píše texty? Texty si píšem, někdy napíše Roman. Ty si píšete? Někdy napíšu já, píšem to spolu, většinou si k tomu pak sedneme. Upravujem to, aby nám to sedělo, aby nám prostě do té muziky, aby to pěkně všechno klapalo. Super, takže hele, máme tady ty výherce, takže já bych vás poprosil, jestli byste mohli vylosovat dva výherce, který správně uvedli, že jste 4, takže třeba Bebe. Spíš na kůbách to nechám. Tak, jeden.
a druhýho. Tak. Hrabě, takže já nám řeknu prvního. První je Erik Janoušek z Velkého Meziříčí. Gratulace. Dvojka je David Pivoňka ze Zlína. Takže vyhráváte tady to CDčko, my vám ho necháme i podepsat, když tady máme kluky. Tak si to užijte, kluci, to CDčko. A kluci, nějaký poslední zkaz prostě pro lidi, co na vás koukají, pro kámoše, čeky, jak je to na vás, jak chcete. Takže tady Roman chtěl pozdravit rodiče, takže no, zdravím maminku, tatínka a asi Ústí celý, no. Jdeme Ústí a hlavně všechny, kteří poslouchají, kteří mají rádi hip-hop a doufám, že se to demo bude líbit všem, co si ho koupí. Takže nám pojď říct, tady držím krucinský plagátek. To jsem vám zapomněl, to je reklama na příští týden, vlastně 25. máme křest u nás v Ústí v Kartelu, možná jste o tom slyšeli, o tom klubu. Takže křest, takže všechny zveme srdečně. Super, takže kluci, my vám zatím děkujeme a my se jdeme vrhnout na... Na akcičky, ano. Tak budeme tady, pojď. Povědaj, přesuneme se. Přesuneme se. Tak.